Takže ahoj lidi, tady Lumec Let's Play 2. Takže vracím se, protože jsem si řekla, že se asi vrátím, protože chci zase mít kamarády na YouTubeku a jako určitě znáte X Let's Play. Dávám to do popisu videa, to vážně super Let's Player, jo, s bráchou, ne s bráchou, s nějakým klukem, story příběh, nebo tak nějak. Oni jako dělali mýho bráchu, jako oni ho normálně na něho dělali reklamu, jo. Takže fakt bezva se určitě koukněte. No a co bych řekl? No teďka máme jako hodně rodinné problémy s bráchou, protože můj taťka, určitě ho všichni znáte, to je nejlepší let's player pod sluncem, Minecrafták, jako teďka Minecrafták, no on teďka jakože přišel o práci, ne jako, že by přišel o práci, ale jako prostě málo penízků vydělává. No ale jako na YouTube to je slavný, jo. A potom, jo, tak ale jako je už to dobrý, protože děda taky určitě znáte jako super let's player, to je The Protomace, jako on se jmenuje The Protomace, můj děda, jo. A teda náš děda s bráškou, no a jakože tak teď už jsme na tom dobře, takže budu začínat s let's playema, protože mi koupili v bazaru za 2000 notebook, takže začnu s let's playemi. Takže zatím se mějte a rýma jak svině.